Ahoj holky, já vás vítám v novém videjku na mém YouTube kanálu. Dneska jsem si připravila tutoriál na to, jak si dělám domácí gel lak manikuru, protože jste se mě na to hodně ptali, hlavně na Instagramu, kde jsem vždycky dávala taky, když jsem si to nechtěla dělala, když jsem to sdílela, když jsem si třeba něco nového nakupovala. A teďko zrovna na podzim a zimu, tak jsem si koupila nové barvičky. A vlastně celý ten set nebo celou tu manikuru, všechno, co na to potřebuji a všechno, co na to používám, tak mám od jedné značky a to je Nanny Nails. Myslím, že to je česká asi, popravdě nevím. A není tohle vůbec žádná spolupráce, všechny ty produkty nebo všechno to, co od nich mám, tak jsem si koupila normálně za plnou e-shopovou cenu. A chci vám to ukázat právě proto, že se mi na to ptáte. A taky to, že já jsem s tím zatím docela spokojená, bych řekla. Dřív vlastně jsem chodila na akrylové nechty k Vietnamcům a potom, když byla karanténa, tak jsem si lakovala nechty normálně lakem obyčejným. Ale potom, když už to vlastně trvalo díl, tak jsem chtěla najít něco, co by bylo takového permanentnějšího, co by mi díl vydrželo. A moje kolegyně v práci Ivet, tak mi doporučila právě tohle, že si koupila tu sadu. A právě na tom Nanny Nails CZ. Myslím, že to mají, dávám tady určitě odkaz do popisku pod tohleto video, tak prodávají i různé sady, že už to máte všechno hromady, co vlastně budete potřebovat. A já jsem si koupila tu sadu Profesionál, která je myslím i, nebo nemyslím, určitě byla nejdražší, ale stála nějakých 18 stovek, což mi nepřijde úplně hrozně, to, když jdete někam na manikur, tak to dáte za 3-4 návštěvy. A vlastně v té sadě bylo úplně teda všechno, co jsem potřebovala, včetně už jakoby tří barev těch barevných laků. Myslím, že tam měla světle růžový, bílej a červený, takže takový i klasiky. A potom vlastně za nějakých 150 korun si vždycky k tomu dokupuju nový. A ze zkušenosti mi to vydrží vždycky tak nějak 2 týdny přibližně, třeba po těch 2 týdnech už si to dělám nový a už to není úplně hezký. Třeba dneska si to budu dělat po nějakých 10 dnech a tak už mám nějaký i roztřepený a už to mám teda i podrostlý. Celkově už to nevypadá moc hezky. A hlavně tady tyhle ty jsem si koupila pastelový na léto. A nejsou úplně moc krycí, což mi právě nevyhovuje, že i když si dám ty 2 vrstvy, tak pořád není to úplně takový to plný zakrytí a nevypadá to díky tomu úplně tak pěkně. Takže teď, když jsem si kupovala nový laky, tak jsem si to už filtrovala podle toho, aby to bylo krycí, tam píšou, že 1 vrstva by měla stačit na plný krytí. Já většinou dávám 2, takže doufám, že to teď už bude fungovat. Dneska co si budu dělat, tak tady tuhle tu Old Love. A na prsteníček tak si chci dát tady tuhle tu Princess Dress. A ten je celý třpitivý. Takže takový už prostě ty podzimnější tóny. A musím si teda nejdřív sundat tady tohleto a aby to nebylo fakt jenom takový nějaký nudný tutoriál, že vám tady budu ukazovat, jak si natírám nechty, strkám si je do lampy a tak, tak jsem to chtěla spojit ještě i s nějakým holčičím pokecem v průběhu toho a právě, že jsem vám pokládala otázky na Instagramu, abyste se mě ptali, co vás zajímá a o čem chcete, abych tady v tomto videu tak nějak plachala mezi tím, co si budu dělat i nechty. A každopádně potom i k těm nechtům, když se mě vůbec cokoliv budete chtít zeptat, nebo tady k tomu Nanny Nails, když to teda nebude úplně nějaká zákaznická podpora, to spíš pište radši ním, ale když se budete chtít zeptat něco na tu moji zkušenost, tak mi to určitě napište do komentářů, ráda vám na to odpovím. Tak, ukážu vám teda, co tady mám dneska nachystaný. Mám asi teda připravené, co budu všechno dneska používat. A mám tady klasický pilník. Potom tuhle ten, já neznám ty odborné názvy, jo, takže to berte trošku s rezervou, ale klasický hrubý pilník, potom tady ten zalešťovací, potom pomerančový dřívko na odstraňování nějakého laku nechtěného na krajích, nebo potom i tady ten druhý konec, tak na nechtový kůžičky. A pak to tady mám tak nějak seřazen podle postupu, takže první je primer, ten se dává vlastně na ty připravené vybroušené nechty. Potom tady to Complete Care, tak to je taková podkladová báze, která se první už zapejká v lampě a tady to se nechává jenom volně zasunout vzduchu. Potom přijde teda ten barevný lak, takže to mám tady to od Love a potom na ten prsteníček si budu dávat Princess Dress.
A potom, když budu mít to, budu to dělat asi v dvou vrstách, uvidím, jak to bude vypadat. Tak potom je ještě povrchovej tady Hard Top Shine, což je prostě taky jenom průhledná vrstva nahoru, aby se chránila ta barevná, aby se to hezky lesklo. A pak na úplný závěr tady olejček na nechtový kůžičky. A samozřejmě lampu, v který to budu zapejkat. Tak a jak se dělá to sundávání té první vrstvy? Jsou vlastně dva takové způsoby. A jeden z nich je, že se to prostě zbrousí celý tady tím hrubým pelinkem, což většinou dělám já. A je to sice zdlouhavý a trošku potravný, ale přijde mi to o něco lepší než ten druhý způsob. A ten druhý způsob je, že se vlastně jenom zbrousí ten povrch, aby vlastně ty nechty byly hrubý. Pak se vezme buničina nebo hotový tamponky, který se hodně nasucají v acetonu. Dá se to na to a zabalí se to do alobalu, aby to těsnilo. Nechá se to 15 minut a pak se to tím pomerančovým dřívkem seškrábe a pak jenom dočistí tím pelníkem. Já už jsem to zkoušela s tím acetonem víckrát, ale za prvý je mi to takový dost nesympatický s takovým množstvím toho acetonu pracovat, čuchat to. A za druhý časově mi to přijde asi tak nějak stejně dlouhý. A nevím, jestli třeba to nemím udělat tak dobře, ale skoro vždycky něco mi tím pomerančovým dřívkem jde sundat, ale stejně mi tam toho ještě dost zůstává, co musím tak či tak spilovat. Takže tak nějak jsem se uchýlila k tomu pilování a většinou to dělám tak, že si to vezmu takhle s tím alobalem k televizi, koukám na nějaký film nebo na nějaký seriál a prostě piluju, takže mi to tak nějak ani moc nevadí. Takže do toho se jako pustím. A je to docela nadlouho, takže nechci tady mít 3/4 hodinový video jenom o pilování. A řeknu vám teda potom, jak dlouho to trvalo, ale nebudu to natáčet celý, protože bych vás asi unudila k smrti, ale otevřu si tady mezi tím ty vaše otázky. Takže otázek jste mi tady dávali celou řadu. A prosila jsem vás, aby nebyly všechny jenom o těhotenství a o mimi, aby nám tady sloupe nehrabalo. Protože sice to jako zabírá velkou část mého života, ale není to jediná část mého života a jsem ráda, že se spolu můžeme bavit i o něčem jiným. A vy jste byli úplně úžasný, mám tady od vás spoustu skvělých otázek, takže se hned na ně vrhnem. Zkoušela jsi někdy začít běhat? Zkoušela a popravdě jsem běhala docela hodně a to bylo asi, když mi bylo nějakých 16. Tak vlastně já jsem teda v té době, když se pustíte třeba moje video, můj fitness příběh, který tady mám na hned úvodní stránce, tak já když jsem se snažila zhubnout, tak jsem vlastně, nebo snažila, když jsem těch 16 chtěla zhubnout a hubla jsem, tak ten můj výdej byl hlavně díky běhání, běhala jsem hodně. A potom mě to začalo bavit tak, že jsem v tom běhání pokračovala a rozhodla jsem se, že si chci připravit i na půlmaraton a maraton. Takže jsem běhala obden hodinu a půl, běhala jsem i různé sprinty, dlouhý pomalý trasy, kopce a potom teda jsem běžela pražský půlmaraton i maraton. Takže nějakou historii s běháním za sebou mám v tomhle. A potom hodně soutěžních příprav, tak jsem, když jsem měla přes léto, tak jsem taky běhala, kardio jsem dělala formou běhu. A vlastně i jak na páse, i venku. A měla jsem to ráda, ale musím říct, že už docela hodně dlouhou dobu se tomu nevěnuju, že už posledních pár let mě to běhání moc nebavilo a i když jsem byla v přípravě, jsem třeba radši chodila na pásu do kopce, koukala na nějaký vlogy, nebo no, to bylo vlastně asi takový moje nejčastější. A teďko třeba jsem si, já nevím, loni na jaře byla s Lukem párkrát zaběhat, ale nějak mi to už nebere, asi jsem se už vyběhala, nebo užila jsem si tu svoji běžeckou dobu a teďko třeba radši právě chodím na nějaký další procházky se psama a nebo si dám prostě posilovací trénink a běhání jako takový už není úplně ten můj šálek kávy, který by mě bavil. A myslím si, že u toho sportu nebo u pohybu celkově je vždycky důležité, aby vás to hlavně bavilo. Jak je rozdílen trénink do posilovny v aplikaci? Dvakrát spory, dvakrát vršek nebo jen trénink na celé tělo? Tak, tím je myšlená Strong Beauty členská aplikace. Naše apka a právě, že trénink tam máme na výběr buď 3x týdně nebo 4x týdně, podle toho, kolikrát týdně preferujete cvičit. A právě v té volbě toho tréninku je spolu 3x týdně, tak je to celé tělo, kdy při každém tom tréninku se procvičí vlastně spodek a vršek. A potom při tom tréninku 4x týdně, tak je to rozdělené na 2x spodek a 2x vršek.
Takže je to čistě na vaší volbě, který ten tréninkový split vám víc vyhovuje, kolik času si na to posilování můžete udělat. A kdybyste si to v průběhu rozmysleli, tak nám můžete napsat a můžeme vám zase přepnout třeba na tu druhou verzi a můžete si vyzkoušet, co vám víc vyhovuje. Já osobně mám ráda oboje, takže to střídám. Ne třeba v nějakým krátkodobým časovém horizontu, že bych třeba každý týden to měla jinak, ale třeba mám x měsíců, kdy ráda cvičím to full body a potom zase x měsíců, kdy cvičím ten spodek vršek a oba ty splity jsou skvělý a nejefektivnější pro formování postavy, budování svalů, protože u toho budování svalů je důležitý formování postavy, budování svalů. Je to de facto to samý. A je důležitý, abyste každou partii procvičili minimálně 2x v týdnu. Některé partie si zaslouží i víc pozornosti, klidně 3x v týdnu, třeba hlavně ty velké, jako je zadek, stehna a tak. Takže máme to sestavené, aby jste s tím měli v obou těch volbách ty nejlepší výsledky. Měla jsi někdy poruchy příjmu potravy? Tak určitě byly období, kdy jsem neměla úplně ideální vztah ke svému tělu a k jídlu, kdy jsem měla třeba s tím nějaký problémy. A musím říct, že v rámci těch soutěžních příprav, kdy je to velký extrém, tak tím, že vlastně jsem to tělo dostala do toho extrému a fungovala jsem v nějakým extrémnějším režimu, tak jsem vždycky musela si to hodně hlídat, abych si udržela v tom ten zdravý rozum. A když jsem mluvila o tom, jak jsem třeba běhala v těch 16, tak tenkrát taky jsem chtěla jít zdravě a chtěla jsem zhubnout a chtěla jsem běhat a tohle všechno. A vlastně různě jsem koketovala s tou stravou a s tím tréninkem a s tím prostě celkovým pohybem, cvičením. A neměla jsem tam úplně zdravý návyky, třeba jsem hodně to jídlo omezovala, nebo jsem byla na hodně nízký váze, ale řekla bych, že asi v žádné fázi té mojí fitness cesty jsem se nedostala do nějaké situace nebo fáze, kde bych to nazvala poruchou příjmu potravy. Určitě třeba nějaký ten nezdravý vztah k jídlu nebo ke svému tělu. Měla jsem takový fáze, kdy to nebylo nejideálnější a určitě vím, že třeba teď vůči té minulosti jsem na tom hodně líp, ale neměla jsem nikdy anorexii, bulimii nebo něco takového, takže tohle ne. Takže ten starý lak už mám na hrubo spilovaný. A teďko potřebuju ještě doladit tvar. Trošku tam, kde je to takový nějaký zadrhnutý ten head nebo prostě nějaký nesrovnalý, tak to ještě trošku zapiluju a potom vlastně potřebuju ještě ten povrch zahladit. Udělám tohletou kostičkou leštící a zároveň mi tam ještě někde trošičku zbylo toho barevného laku, nějaký malý zbytky a to by se měla tou kostičkou tak ještě dovyčistit. Další otázku tady máme, zajímají mě pejsci, proč si vybrala právě plemeno Shiba Inu, Pac a Pusu, Bajrince a Onyxovi. Tak vlastně prvně jsem měla Bajrinku, samozřejmě, protože je teďko už 12, Onyxovi jsou 2 roky, jsou o 10 let. A byla to fakt docela velká náhoda, protože já jsem prostě chtěla, vlastně to bylo, když jsem se přestěhovala do Prahy, když jsem začala bydlet s Luky. Tak já jsem vždycky byla zvyklá prostě doma v rodině, že jsme měli zvířata, pejska a hrozně mi to chybělo, když jsme právě bydleli s Lukem v té Praze, že jsem chtěla mít doma to zvířátko a prostě chtěla jsem si pořídit psa. No a jenom jsem tak nějak asi ani do Google, do seznamu tenkrát zadala štěňata Praha nebo něco takového. A neměla jsem ani žádný záměr, jaký bych chtěla plemenu, spíš jsem si chtěla udělat prostě nějaký rozhle. A právě, že jsem narazila na fotky a na inzerát právě Šibiček. A nějakým způsobem mě okouzlili, vůbec jsem to plemeno neznala, v té době to bylo u nás hodně vzácný. A pak jsem se koukala na charakteristiku nějak toho plemena a prostě celkově mi to zaujalo, tak jsem řekla, že se na ně půjdu podívat. No a znáte, jak to dopadá, když se jdete podívat na nějaký štěňátka nebo koťátka, cokoliv.
A Bajrenka vlastně byla poslední volná, i nějak myslím, že hned ke mně přiběhla, prostě byla strašně roztomilá, takže jsem se do ní hned zamilovala a takhle jsem se vlastně vybrala šibu, takže byla to docela totální náhoda. No a potom za tu dobu, co jsme měli Bajrenku, tak jsem si prostě to plemeno zamilovala a potom během těch let, tak u nás už začalo být víc obvyklý, staly se hodně populární a potom právě nějak před těma dvouma rokama, tak jsem zatoužila pořídit si druhého pejska, kámoše Bajrince, i když teda oni ty šiby jsou docela šťastný, i když jsou sami. A Bajrinka docela má ráda, když Onyx vypadne a má klid, protože je to kluk, je to štěně ještě, nebo prostě mladý pes, je divoký, ona zase taky starší, tak má ráda svůj klid. Takže myslím si, že ona zase nejspokojnější, když ne spáníček má jenom sama pro sebe, ale vychází spolu fajn už teďko a to jsem trošku odbočila, ale prostě takhle jsem si vybrala šiby. Jíš tempeh těhotenství. Jím ho, mám ho ráda, kupuju si v Bioplanetě tempeh od Tempeh Manufaktura, což je německá značka a je právě skvělý, že neobsahuje takový velký množství tuku jako ten tempeh, který se prodává u nás od těch českých výrobců, který bývá nějaký ten uzený, marinovaný, nevím, jaký se ještě prodávají a který jsou fakt docela kalorický bomby. Tenhle ten má hodně bílkovin, ale nějaký rozumný množství toho tuku, takže ten mám ráda a mají ho v příchutích česnek, koriandr, curry, pak ještě si kupuju lupinovej tempeh, který vlastně není ze soji, ale z lupiny, zase s bylinkama. To je všechno od toho Tempeh Manufaktura. Takže ten mám ráda a právě v těhotenství je to skvělý, protože obsahuje hodně bílkovin a celý spektrum aminokyselin, vápník, i ty fermentované ty kultury v tom tempehu, tak jsou zdraví, takže je to i stravitelný, jim ho mám ráda. Vy mě prosím zajímala ta depilace cukrovou pastou. Tak, já jsem cukrovou pastou dělala depilace, když jsem se věnovala depilacím. To už jsem vám tady určitě taky někdy zmiňovala, že jsem v tom dřív vlastně podnikala a byla jsem kosmetička a specializovala jsem se na ty depilace voskem a cukrovou pastou. A vlastně tím, že jsem se to v té době naučila a zvykla jsem si na to, tak se od té doby nedepiluji jinak. Hlavně co se týče podpaží a intimních partí, tak používám jenom tu cukrovou pastu. Neholím se vůbec, ty nohy, ruce, to už jsem trošku línější dělat si to, takže to se holím. A co bych vám k tomu tak řekla? Je to prostě metoda, kdy se ty chloupky vytrhávají s kořínkama, to je asi tak nějak definice depilace. A je to právě šetrný na ty partie, které jsou citlivější, což třeba to podpaží intimní partie. A osobně jsem s tím strašně spokojená, protože mi ty chloupky rostou už strašně, strašně málo a slabí. Za ty roky, co si to dělám, který jsem teda těhotná, tak s těma intimníma partiemi chodím do salonu, kde jsem dřív pracovala v Praze. A protože už prostě přes to bříško se nějak nezvládám sama. Ale zase, jakoby, já bych vám to řekla upřímně, to podpaží se dá naučit, ale ty intimní partie bych úplně nedoporučovala dělat si doma sami, protože chce to docela dost zkušeností a můžete si s tím způsobit spíš i něco nepříjemného, takže doporučovala bych na tohle brazilskou depilaci si zajít třeba spíš do toho salonu. Jak sama sebe teď vnímáš? Tak to je dost taková obecná otázka, ale zkusím to vzít tak nějak z té stránky fyzický i životní, nebo té moje životní pozice, ve které teďko jsem. A co se týče té stránky fyzické, to jak se vnímám, jak vnímám svoje tělo, tak jsem o tom psala zrovna jako příspěvek na Instagramu, že jsem se toho dřív obávala, že v tom těhotenství to rostoucí břicho, měnící se tělo, že to budu třeba snášet hůř, nebo že prostě to bude něco, s čím se budu muset smířit a co budu muset přetrpět. Ale jsem strašně byla překvapená, že jsem s tím úplně stotožněná, že fakt to vnímám jako přirozený, že se cítím v tom svém těle skvěle, že jsem na něj pyšná, že miluju to rostoucí bříško a
to, že můžu pořád cvičit, chodit na procházky, že se pořád stravuju zdravě a prostě můžu dělat všechno, to tělo mi umožňuje všechno, co prostě mám ráda, tak se cítím super, nevnímám v tom vlastně žádný negativa, nemám žádný nepříjemnosti, komplikace a tak. A nevím, co bych tomu řekla víc, prostě je to fakt krásný, naprosto přirozený, ty moje obavy byly zbytečný a samozřejmě těším se, až budu mít nějakou etapu zase do formy po porodu. Ale teď si prostě užívám tohle, co teďko je. Užívám si bříško, pohyby miminka a prostě všechno, co to obnáší. A co se týče mýho života, jak to teďko vnímám, tak je to pro mě zvláštní, protože ty změny teda teprve přijdou s mimčem. Teď vlastně kromě toho, že se mění to moje tělo nějakým způsobem a že třeba jinak cvičím a tak, tak v podstatě se nemění nic. Ale už se tak nějak mentálně připravuju na tu roli té mamky. Takže prostě já budu máma, je pro mě pro takový strašně zvláštní si představit. Sice to ještě nepřišlo, sice je to něco, co mě teprve čeká, ale už o tom hodně přemýšlím a snažím se na to naladit, abych to vnímala pozitivně, abych se nenechala vystrašit těma komentářema, zprávama nebo tím, co mi lidi občas říkají, jak to bude těžký, jak se ten život změní a jak nebudu moc dělat to, co mě teďko prostě baví, nějaké cvičení a práce a snažím se tohle, i když přiznám se, že mi to ovlivňuje, tak snažím se to tak nějak nepřipouštět si a říkám si, že to prostě bude takový, jaký si to udělám a věřím, že to bude nějaká životní výzva, která mě zase jenom posune, že to bude krásný mít dítě, být mamka, že to bude další obohacení toho života, ne něco, kvůli čemu se budu muset všeho vzdávat. A zahrnula bych to právě do toho, jak se sama se sebou teď cítím, protože čeká mě nová role, velká role. Snažím se na ní připravovat ze všech těch hledisek a brát to hlavně pozitivně, že životní styl, který žiju teď, který jsem žila doteď, mám ho ráda, miluju ho, i třeba tady ten YouTube, Instagram a ten můj fitness životní styl, tak je to něco, s čím se zároveň hodně stotožňuju. A přiznám se, že mám trošku strach, že je to něco, co už nebudu moc dělat tak naplno, jak bych chtěla, ale zase sleduju a znám spoustu fitnessaček a prostě holek, který žijou taky tenhle ten životní styl, taky třeba v tomhle tom podnikají a mají to dítě a zvládají to, takže říkám si, když to zvládají jiný, že proč to zvládla já. Nějak dlouho se věnuješ cvičení a stravě. Tak právě už jsem to tady tak nějak trošičku zmínila s tím běháním na začátku od nějakých 15-16, takže už půlku svýho života, protože letos mi bude 30. A měla jsem různé etapy, kdy jsem víc cvičila v posilovně, pak zase třeba to běhání, ale třeba od nějakých 19-20, tak hlavně to fitko je moje láska a o tu stravu se intenzivně právě zajímám od nějakých těch 15-16. Tak já jsem si šla mezi tím umýt ruce od toho prachu, z toho pilování. Tak když jsem si tady připravila čistý alobal, aby zahodila ten, kde jsem měla ten spilovaný prach, aby už mi to tady nikde nevydířilo, nelítalo a nedostala se mi to potom do toho laku. A teďko teda vlastně už mám ty nechty kompletně připravený, to je vlastně ten výchozí bod. A ještě jenom jediný detail, tak vlastně tím pomerančovým dřívkem, tady tímhle tím koncem, tak zatlačit nechtový kužičky. A to vlastně se dělá hlavně kvůli tomu, aby se potom přes tou nechtovou kužičku nedostal vlastně nějaký ten lak, protože když se to dostane přes ní, tak by se to potom dřív odlupovalo, dostávali by se tam nějaký vzduchový bubliny a prostě není to žádoucí. To jsem právě ještě chtěla říct, že když vlastně jsem si koupila tu sadu, tu profesionál od toho Nany, tak vlastně včetně té sady byl i kompletní návod, kde to bylo celý popsaný,
co vlastně krok po kroku dělat, jak to dělat, na co si dát pozor a tak. A musím říct, že to bylo strašně jednoduché, že jsem to jednou vyzkoušela, že to bylo všechno i srozumitelné. A nejsem v tom sice ještě úplně nějaký master, snažím se teda dělat to vždycky tak nějak co nejpreciznější umím, mohlo by to být asi někdy lepší, ale určitě tou praxí se to potom zlepšuje. A taky hlavně mě to baví. A je to pro mě zase takový osobní relax, takhle si udělat ty nehty a mám to v pohodlí domova, nemusím nikam docházet. Mě vždycky štvalo, že když jsem chodila někam na tu manikuru, tak jsem tam prostě musela tu hodinu sedět, nemohla jsem nic dělat, protože máte ty ruce, že jo, vám je lakujou, pilujou v lampě a prostě jen tam sedíte a koukáte. Takže jsem teďko pánem svých nehtů. Paní spíš. Tak a teďko přichází teda první na řadu ten primer, který jenom protřepu, to je fakt jenom taková průhledná vodička, kterou se ty nehty potřou a nenechává se to nějak ani extra zaschnout. A to se teda ani nedává do té lampy. Kolik si zatím přibrala v těhotenství kilo? Tak teďko vlastně jsem ve 27. týdnu a vážila jsem se naposled někdy před týdnem asi, takže bych řekla, že už bude se o něco víc a je to nějakých něco mezi 6-7 kilama teďko. A na začátku vlastně těhotenství nebo před otěhotněním, tak jsem byla někde mezi 59 a 60, měřím 161 cm a tu poslední váhu, kterou jsem se vážila doma, tak jsem měla ráno na lačno nějakých 66,2. Říkám, myslím si, že už bude jako trošičku víc. Takže tak nějak si teď povedem. Tak, když mám hotový ten základ, tak je důležitý hlavně už nikde nešmatlat. Tak doufám, že jsem tady ještě připravila nějaké chlouky, protože jsem tady zrovna jako upravovala prodlužovačku, takže tip, jakmile začnete už cokoliv na ty nechty natírat, tak se snažte vyhnout kontaktu s čímkoliv, aby už se vám tam dostali nějaký prach, chlupy, vlasy. Naposledy jsme si dělali zase ségrou nechty, tak jí tam vlítnul komár. Ne, mura. Ne, to nemá mura. No, něco takového, prostě nějaká brebera, přijatela se jí tam. Takže musela celý nechty dělat znova. No a teďko teda už jdu na ten podkladový první zapejkací gel, který je průhledný. A další otázku tady od vás mám. Ahoj, mimo těhotenství odlišovala jsi jídlo v tréninkové a netréninkové dny? Tak zkoušela jsem to v minulosti různě, ale musím říct, že mě osobně se to nějak extra neosvědčilo, protože tohle je dost taková asi individuální věc. Já to třeba mám spíš tak, nebo takhle. Ta idea toho rozlišování tréninkových a netréninkových dnů je většinou postavená tak, že v ty tréninkové dny máte o trošku víc kalorií a většinou ze sacharidů. A já mám u sebe tu zkušenost, že větší hlad mám v netréninkové dny než v tréninkové. Takže právě z toho důvodu mi to většinou nevyhovovalo a vyhovovalo mi, když už si dát víc jídla, tak právě ten den volna, kdy mi to pomohlo zahnat ten hlad a pomohlo mi to k regeneraci. Takže asi by se to dalo nastavit i takhle, že naopak ty netréninkové dny jíst třeba víc a víc je sacharidů. Ale většinou jsem to dělala spíš tak, že jsem měla ten příjem nastavený stejně na tréninkový i netréninkový dny a to mi tak nějak asi vyhovovalo úplně nejvíc. Ale i tak nějak se to v průběhu času měnilo, takže vždycky tak nějak zkouším, co mi zrovna bude vyhovovat a sleduju to svý tělo, jak na to reaguje. Ahoj Katy, prosím, jaký je tvůj nejoblíbenější protein? Děkuji a moc ti fandím, si úžasná srdíčko. Já děkuji, si zlatíčko, toho si moc vážím. A můj nejoblíbenější protein. No, to je docela voříšek na tohle odpovědě, protože já jsem milovala proteiny, které jsme měli dřív na Veganza Store, což byl vlastně náš veganský e-shop se sportovní a zdravou výživou a už ho vlastně nějakou dobu nemáme. Takže jsem přišla o dodávku svých nejoblíbenějších proteinů a některý z nich právě už se u nás ani nikde jinde neprodávají. A teďko teda
ty, který si kupuju, ty, který mám teďko, tak mám hodně ráda Reflex, veganský protein, mají příchuť lesní plody, vanilka a kakao karamel. A všechny ty příchutě jsou výborný, ale je to takový protein, který je fakt jako výborný, můžu ho určitě doporučit, ale zase nemohla bych mít jenom ten a mít ho pořád, protože je trochu sladší, má takovou specifickou chuť a konzistenci a kdybych ho měla mít furt do všeho, tak se mi přejí. Takže to se rád střídám a potom další, který mám hodně oblíbený, tak je zase z Bioplanety, nebo kupuju ho v Bioplanetě a to je Vivo Life. A ten je takový i se super potravinama, že tam je nějaká kurkuma a nějaký houby rejši a má opravdu krásný čistý složení. Ten miluju do kaší i do nějakého pečení, do různých krémíků, výborný, mají spoustu příchutí. Mám hodně ráda příchuť maka karamel a potom vanilka jahoda, ale všechny příchutě jsou skvělý, mají asi 5 nebo 6 snad. A je takový fakt hodně přírodňoučkej a méně sladký, což mě docela vyhovuje. Jdeme na další krok. Teď teda vlastně, když mám ten podklad, tak už jdeme na ty barevný. Takže vlastně začnu tady tímhletím Old Love, který budu dávat na všechny ty nehty. Kromě toho prsteníčku, na který si budu dávat ten princess dress, udělám to naraz, strčím do lampy. Vždycky úplně každý ten lák, jak ty barevný, tak tady ty ostatní vždycky radši protřepávám. Teď nejsem si úplně jistá, jestli to mi doporučuju, ale myslím si, že jo. A co jsem vám taky ještě neřekla, to už jsem dělala i u toho podkladového, že ve chvíli, kdy už mám ty nechty trošičku delší a je to možný, tak to lakuju nejenom vlastně na tom povrchu toho nechtu, ale trošičku i z hrany toho nechtu. Protože vlastně ten nehe tak se skládá z různých, nebo z různých, z několika vrstviček a když to vlastně zalakujete, tak se vám mezi ty vrstvičky potom nedostává tolik třeba voda, já nevím, když se koupete, tak vlastně když se to dostane mezi ty vrstvičky, tak ten nehe i tak jakoby nabobtná a vlastně snižuje to trvanlivost toho laku, takže je dobrý to zacelit, tak vlastně i z té hrany, opatrně, aby se vám tam toho nedostalo zbytečně moc. A díky tomu vlastně to díl vydrží, že se ten lak nezačne odlupovat a celkově vám to vydrží prostě hezký další dobu. No a jak se tady s vámi povídám, soustředím se na to, tak jsem úplně zapomněla vynechat ten prsteníček a neudělala jsem si ho tím třpitivým, takže potom jsem si na to vzpomněla, až když mi chyběl už jenom palec, takže jsem to udělala na palec a tady to udělám nějaký asi cik-cak. Ne úplně takový obvyklý, ale tak co. Můj to bude originální. Tak co tady od vás máme dál? Ahoj Katy, vyplatí se podle tebe doplnit cvičení o preventivní návštěvě fyzioterapeuta? Děkuji. Tak, já jsem k fyzioterapeutovi před těhotenstvím nechodila. Mám sice nějakou zkušenost, ale určitě jsem nechodila pravidelně. No a v těhotenství, tak mi to určitě důležitý přijde, protože to tělo se hodně mění a je právě důležitý poradit si od toho fyzioterapeuta a zařadit do té rutiny právě cviky, který zohledňují tyhle ty změny a podpořit vlastně přípravu na porod a i nějakou prevenci různých bolestí zad a třeba zhoršeného dechání, protože se dá vlastně procvičovat ten hrudník a potom taky ta příprava na porod, tak právě zpevnění těch vnitřních břišních svalů, pánevního dna a tak podobně. Ale co se týče jakoby pravidelného k normálnímu cvičení, mimo tady tohleto specifické, co se týká toho těhotenství, tak strašně záleží, jak na tom člověk je. Myslím si, že určitě se tím nic neskazí a pro každého vždycky to bude prospěšný, ale taky záleží, kolik na to máte času a trpělivosti. Já se přiznám, že já normálně moc nemám chodit pravidelně na to fyzio a pak to hlavně pravidelně cvičit, protože to není jenom o těch návštěvách toho fyzioterapeuta, ale hlavně potom, tak jak on vám to zadá, tak to pravidelně vždycky provádět, třeba doma samostatně nebo před tréninkem, po tréninku a tak podobně. Ale určitě ve chvíli, kdybyste měli náznak nějakých větších disbalancí,
nebo nějaký problém vás trápil, tak to fyzio to určitě pomůže vyřešit a zlepšit tu kondici, aby vás to neomezovalo jak ve cvičení, tak v běžném životě. Takže fakt záleží, jak na tom jste a taky kolik času jste ochotný tomu věnovat a samozřejmě pak i těch financí, protože chodit pravidelně na to fyzio není úplně levná záležitost. Když to teďko vidím, tak ta jedna vrstva určitě stačit nebude ani u toho třpitivýho, ani u toho červeného, takže určitě jdu na další vrstvu a taky jdu na další vaši otázku. Plánujete cvičit i v 6 nedělí nebo spíše odpočívat, jinak jste skvělá. Děkuju. Na tohle nedokážu v tuhle chvíli odpovědět, protože já tak nějak řeším věci víc v čase, jak přicházejí. Nemám to ještě úplně jako zjištěný, jak přesně v tom 6 nedělí to s tímhle tím chodí. A co jsem tak nějak slyšela, tak v tom 6 nedělí obecně není doporučovaný cvičit a myslím si, že taky budu mít asi úplně jiný starosti. A určitě ten čas chci využít maximálně na to, aby jsem se zžila s miminkem, aby jsme si s Lukem vytvořili prostě doma nějakou tu rutinu, prostě pozvládat takový ty první základní věci s ním. Věřím, že ten začátek bude hlavně náročnější a chci mít fokus hlavně na něj. A myslím si, že v té době určitě, nebo jako těch pár týdnů, to cvičení mi chybět nebude a zblázní se to bez něj, takže myslím si, že spíš cvičit nebudu maximálně, nebo co možná budu zařazovat, tak nějaký to fyziocvičení doma. A to právě proto, že to fyziocvičení zase v tomhle období je důležitý a prospěšný právě pro tu podporu toho, aby se vlastně ten kor, ten střed těla zase vrátil do toho normálu co nejrychlejš a nejoptimálnějš, aby to vlastně podpořilo to zavinutí té dělohy a vlastně prevenci, nebo předešlo se tomu, že vlastně by tam nějak trvalý zůstavila ta diastáza, ten rozestup těch břišních svalů, podpořilo se i vlastně zpevnění nějak toho pánevního dna, ještě o tom nevím úplně detaily, ale určitě vím, že to fyziocvičení je hodně prospěšný a důležitý právě po tom porodu a že je dobrý s tím začít de facto co nejdřív. Takže tak nějak předpokládám, že moje fyzioterapeutka ještě možná před porodem nebo když bude čas, tak mi zajdu potom po porodu, takže mi to všechno ukáže a to možná budu doma cvičit, to jsou hlavně jednoduché cviky, které jsou na pár minut. A k tomu cvičení jako takovému klasickému se budu potom postupně vracet asi až spíš potom 6 neděli, takhle nějak to přibližně zatím vidím. Jak jde autoškola? Děkuji za optání. Jsem jako v nějaké asi třetině jíst, byla jsem i na nějaké teorii a řekla bych, že mi to jde docela dobře. Jakož jsem jako začínala vlastně jakoby po druhý, tak jsem nebyla úplný začátečník a myslela jsem si teda, že to tak budu mít, protože jsem předtím naposled byla před rokem na jízdách, ale šlo mi to docela fajn, mám skvělýho instruktora, baví mě to, těším se, až budu řídit, takže řekla bych, že asi tak nějak, neumím se s někým jako srovnat, ale řekla bych, že asi tak nějak průměrně a z mýho subjektivního hlediska mi to jde podle mě docela dobře, musím se pochválit. Tak, teď mám teda kompletně už hotovou tu barevnou vrstvu laku. A jako poslední mě teda čeká, nebo předposlední, tak mě čeká ta Heart of Shine, což je právě takovej ten lesk a ochrana toho barevného laku. Jakou velikost legínek máš, které teď testuješ? Děkuji. Tak asi myslíš ty, co budeme mít teďko ve Strong Beauty shopu jako novinku. Černý a fialovo-bordový. Tak ty mám teďko ve velikosti M. Před otěhotněním, ještě co jsem měla předtím ten první vzorek, tak to bylo S-ko. A tak nějak holky u nás v práci, koučky ve Strong Beauty, tak mají všechny S-ko, ty legíny jsou hodně přizpůsobivý a já teď nosím to M-ko, abych to měla pohodlnou přes to bříško a je mi to úplně krásně volný, ale zároveň to hezky přilíhá a musím říct, že to je úplně ten nejpohodlnější matroš na světě legí, co jsem kdy měla.
Takže se strašně těším, až je budeme mít, budou v říjnu. A jsou právě krásný na postavě bez břicha, těhotenský, ale právě superově sedí a jsou příjemný, pohodlný právě i přes to těhotenský bříško. To se mi na nich líbí, že jsou vlastně v tomhle tom takový univerzální. Takže teď nosím M-ko a to je mi úplně krásně. Jsou jiný legíny, které teď taky nosím v těhotenství a nemám teda žádný nacvičení těhotenský, mám všechny klasický. A některý mám dokonce i XS-ko, některý mám S-ko, takže záleží potom na té značce a na tom materiálu. Jakou kávu v těhotenství piješ, který protein pro těhotné doporučuješ, případně který nedoporučuješ, děkuji. Tak tomu proteinu jsem se vyjadřovala, kdybych to dala do kontextu s těhotenstvím, tak asi v tom není moc rozdíl, jenom bych doporučila takovej, který obsahuje, ale tak to i normálně, ale v tom těhotenství zvlášť, který obsahuje minimum umělých sladidel a je spíš na přírodní bázi, určitě, aby neobsahoval nějaký další ještě látky zbytečný. Ale ty rostlinní proteiny, třeba který používám já, tak většinou jsou právě přírodnější, slovin steví třeba. A co týče toho kafe, tak piju normálně kafe z Lidlu, mletou kávu, takovou tu s tím červeným víčkem, tu jsem pila i před těhotenstvím, nepila jsem, nebo takhle, já jsem začala pít kafe, nebo když jsem otěhotněla, tak jsem přestala pít kafe, protože mi ani nechutnalo a nechtěla jsem prostě ten kofein pít. A potom jsem ho začala pít znova pár týdnů zpátky, až teď někdy. A dám si třeba šále kávy obden, ani nepiju každý den, když jsem třeba pila 3 kafe denně, takže je to hodně velký rozdíl v tom množství. A za první na něj nemám ani tolik chuť a za druhý ani nechci do sebe tolik kofeinu dostávat, protože si myslím, že to pro miminko není určitě dobrý. Máš nějaké fotky ze svatby? Tak to je jasný, že fotky ze svatby mám. A už je to tady nějaký pátek, protože my vlastně příští rok s Lukym budeme mít 10 let výročí od svatby. Je to neuvěřitelné, to letí. A fotky vám tady klidně nějaký nasázím. Snad se nebudete smát, protože vypadala jsem trošku jinak než teď. Ale tohle jsou naše fotečky ze svatby, no. Vložka tady k těm nechtům. Když dávám tu poslední vrstvu, tak to dávám zapéct na 3 minuty. Což je docela dlouho, ale lepší víc než míň a je to kvůli tomu, aby se to fakt dobře zapeklo a díky tomu potom jsou ty nechty i lesklejší, protože ta vrchní vrstva se fakt zapeče dobře, už se vám tam nic neobtiská a zůstane právě úplně krásně lesklá prostě. Tak a jako úplně poslední krok, tak je tady tenhle ten olejček jahodovej, který teda krásně voní, na tu nechtovou kůžičku, to už je takový jenom ošetření kolem. A to se dává, nevím, jestli to uvidíte, moc ne, že jo, takhle kolem. A na jedno namočení, tak to dám na všechny ty nechty, nemusíte to nějak, prostě to napatlám kolem, na ty lůžka, na ty nechtový valy a na tu kůžičku, prostě všude kolem toho nechtu. Je to docela boj, když vám to chci ukázat a zároveň si tam napadlat, ale prostě doufám, že máte představu. Tak a když to mám rozetřen, tak to prostě jenom takhle ještě prstama nebo lůžkama, vříškama, já nevím, prostě jak to tam můžu říkat na těch nechtech, rukách, tak masíruju kolem dovnitř a tím máme hotovou manikuru. Jak jsem vám říkala to broušení, že vám změřím, jak dlouho mi to trvalo, tak jsem to samozřejmě zapomněla, ale myslím, že to byla nějaká 3/4 hodina asi. Koukala jsem ještě u toho na seriál, mezi tím jsem se tady odběhla. Tak a nechtíky jsou teda hotový. Já jsem moc spokojená, i ta barvička je krásná a nakonec i ten třpitivý myšmaš, který jsem tam zakomponovala, není tak špatný. Tak uvidíme, jak dlouho vydrží zase. Ale jo, to je můj vibe tohle. Tak já doufám, že se vám videjko líbilo, jestli jo, tak mu dejte palec. Já se na vás budu těšit moc příště. Děkuji, že tady se mnou jste, mám vás hrozně moc ráda a těším se na vás u nějakého dalšího videjka. Pa, pa!